Čury, jak moc bylo složité jednání o nové smlouvě ve Slovanu? Tak už se to táhlo. Začalo to vlastně na začátku sezóny a teď poslední týden se to stupňovalo a jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Myslím si, že už mám konečně klid a je to dobře, myslím si, jak pro mě, tak i pro klub. Jaká je tvoje fotbalová budoucnost? Vidíš ji celé ty dva roky ve Slovanu nebo věříš, že se prosadíš do nároďáku a do nějaké zahraniční ligy? To je těžko říct, tam je hodně okolností, může se stát cokoliv, ale samozřejmě zůstal bych tady co nejdýl, nejradši, ale může přijít nabídka zajímavá, může se stát třeba, že po sezóně taky můžu odejít, ale to je jenom spekulace, takže smlouva je na dva roky podepsaná od 1.7. tohoto roku, takže dva roky mám tady smlouvu. Platíš mě za perspektivní hráče s dobrou budoucností. Je nějaká liga, která by tě lákala, kterou bys chtěl zahrát? Tak vyloženě taková liga, do které bych fakt chtěl jít, není, ale samozřejmě je to anglická liga nebo Bundesliga, tak to jsou samozřejmě soutěže, kterých bych si rád někdy zahrál, ale to uvidíme, jak všechno bude. Zpět ke Slovanu, váš herní styl se poměrně změnil oproti předchozím letům. Jak moc teď hraje Slovan náročný fotbal? Tak já bych řekl, že náročný jsme hráli vždycky, ale teď je to trošku jinak, protože hrajeme, myslím si, že se snažíme víc hrát na soupeřově polovině, kdy vlastně snažíme se nejdřív odebírat balony a napadat a získávat je v útočných prostorech, aby jsme si vytvářeli co nejvíc šancí. Když to třeba dřív to bylo tak, že jsme byli víc zalezlí třeba a snažili jsme se víc o ty brejkové situace. A vypadá to, že tenhle styl ti vyhovuje víc, nebo je to tím, že se posunul do vápna? Tam je to spíš bych řekl, že to je fakt jenom o tom postu, že nejsem krajní záložník a nikdy jsem nebyl, ale tím, že jsem prostě takový spíš ten univerzál, který zvládne vepředu odehrát jakž tak všechny ty posty, tak jsem většinou na to spíš doplácel, že jsem zaskakoval v podstatě tam, kde nebyli hráči. A takže tobě víc vyhovuje, když jsi na tom hrotu? Je to pro mě podle mě nejlepší post a odmala jsem to hrával, vždycky se mi tam dařilo a posledních hodně let už jsem tam nehrál, takže jsem rád za to, že teď tu možnost mám a že to splácím jak trenérovi, tak tým. Obecně se fanoušci shodnou na tom, že náš fotbal je teď atraktivní, ale nedaří se nám tolik výsledkově. Čím to? To je prostě tak, to je, no bohužel. Někdy lidi nadávají, že je hrozný fotbal a hrajete o poháry a někdy se lidem fotbal líbí, nasazení, všecko tam je, ale prostě pak vám třeba chybí body, no, takže musí se to skloubit tak, aby ten fotbal se líbil, byl atraktivní, ale aby jsme taky ty body měli a hráli nahoře, kam si myslím, že patříme. Co udělat pro to, aby jsme ty body získali už teď s Mladou Boleslaví? Ty už budeš v pohodě? Já už jsem 100% připravený, už jsem začal trénovat. Bohužel tam byla 3denní výroza, kdyby přišla o den, dva dny dřív, tak jsem byl i připravený na zápas, ale bohužel to vyšlo fakt v tu nejméně vhodnou dobu a teď už budu 100% připravený a připravený pomoct týmu. Co čekáš teda od toho zápasu s Boleslaví? Boleslaví, nevím, co mám čekat, ale určitě bych si přál 3 body a myslím si, že na domácím hřišti jsme silní. Z Plzní jsme to potvrdili, teď doufám, že ten zápas v Brně byl výjimka, protože ten se nám nepovedl moc, no spíš vůbec a doufám, že uděláme 3 body v neděli.